Tak teď pojďme takhle po mě zlavě. Tak, ale já tě natáčím, tak ho zbaluj. No, nenatáčím. Tak ho zbaluj. Vladíku, tak budeme rozbalovat, jo. Jo, nevím, kde mám zase. Musíš ten velký prvně. Velký? No. No, necháme se překvapit. Ne. To na tvoje jméno. To patří tobě. Honzi, ne, já tě zabiju. Jsi chtěla telefon. Jsi hnusná. Ukaž ho na kameru. Takový telefon. To má být jako ta Nokia, jo. Tak si teda pěkně děkuji. Takový. Ale tady má foťák. Ale Ladě se líbí. Ani kameru nemá. Jsi zlej na mě. Tak to jsem s tebou teda skončila. Já mě si takové nechtala. Tak odbaluj další. A to už znáš. To ty se chci natočit. Ten je ale nádherný, hodičku. Nemají za to. To musíš poděkovat Ježíškovi. To pak zapneš, jo? Mhm. A to myslím, že tam bude. Nevím. A ty mě jako štveš. Proč tě štru? Mě nepoklad. Čím jsem tě nepoklad? Tady je moje myšička. Moje Nokia. Jo, tady je. Tady je ale krásnej. Jenže takové zasedání se nemůže zabývat jenom současnými záležitostmi. No jo, ale to je krásnej člověk. Výhledy na mnoho let publikují. Ten je krásnej, konečně mám nový motiv. Děkuji. A to můžeš poděkovat Ježíškovi. Ale to je. Má na mysli takové globální zamyšlení. To pochopitelně můžu udělat. Nevěděl jsem, že je to problém. No samozřejmě, že to bude zajímat. Které otázky jsou, že by to se dali zjednat? A mám mobilíček. A tam se nedá data.